Ještě si myslím, že vzhledem tady k těmhle příšerným okolnostem bude lepší, když teď přerušíme všechny naše společné aktivity. Myslím, všechny naše společné aktivity. Emo, rychle vezou nějakého kluka, co se topil. Jsi doma? Jo, co je? No co asi, odešla jsi do práce, z práce? Nějaké novinky? Pořád jezdí vlevo, královna žije. Tak to vypadá nadějně. To dáme ještě jedno. Jako jo. Co pa to bumbáte, žáku? Já takhle. Myslíte si, že v tom mám chlast? Jako, že jsem tak blbej, že si... Ne, já nejsem blbej, vy jste blbej. Někdo tady je blbej. Co bumbáte? Jsem opatrný. To jsem viděl dneska. Co se stalo? No ne, víš, že ten pomeranč tak... Nedá se z toho pít, takže... Takže už to nebudu dělat, jo? Dobře. Mám depresi. Vůbec se toho nedotknu. Pardon. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.